Ahoj všem, díky, že jste klikli na tohleto video Kudy z nudy. Já vám za to slíbím, že se vás z té nudy opravdu pokusím dostat. Ať už na těch pár minut, kdy budete koukat na tohle video, na ty úžasné záběry, a nebo na nějaký jeden celý den, kdy se rozhodnete vyrazit někam na výlet, tak jako my. Pustíme vám Hrádek u Nechanic a taky Lom Velká Amerika. A s tím tady bude jeden bonus, na který jsme narazili cestou a snad se vám bude líbit. Jaký to bude, na to si počkejte na konec videa. A já teď jdu, protože jsem strašně rozespalej, je mi hrozná zima a tím začíná další vejlet. Jdeme po žlutý. Ahoj, podívej, na co jsme narazili. Vstávat! Mami a Kájo! Nikčo! On je svým jazyček! Proč někdo nejezdí na výlet sem? Jak je tady hezky. Tak po dlouhém přestupování jsme konečně dorazili do Hradce Králové a teď už máme v plánu jet na zámek Hrádek u Nechanic. No, cestou jsme to ještě zakempili v cukrárně, tak jdeme za nima. Mně se líbí, že tady jezdí trolejbusy. Ve víru velkoměsta. A protože je právě 23. srpna, tak využíváme tohoto krásného výletu k tomu, že tím slavíme naše výročí, rok a dva. Kajzner, prosím. Dobrý den. Ano, to jste správně, ale já bohužel nejsem doma, já jsem zrovna na zámku Hrádek u Nechanic. Vy mi vezete tu zástěru, že jo? Děkuju moc, díky, naschle. Právě mi totiž přišel balíček na naší soutěž s názvem Máme uvařeno. Brzy v kinech. ...122 lidí chce vidět Nechanice. Tak, zámek Hrádek u Nechanic máme za sebou a teď nás čeká ještě cesta zpátky, která bude o něco složitější, budou tam trošičku složitější spoje, ale to nevadí, my vám to celý budeme dokumentovat a pokud se někdy rozhodnete třeba náhodou jet na zámek Hrádek u Nechanic, tak si pustíte tenhle Daily Tech a uvidíte, jaká je cesta, jaký je zámek a jak to vlastně celý vypadá. Každý občas může mít den blbec a mně se to stalo dneska, protože dneska jsem nějak málo mluvil, málo natáčel, nebo mluvil jsem hodně, ale málo jsem to natáčel, to, že mluvím. Ale za to vám to obohatíme aspoň tím, že vám ukážeme nějaký suvenýry ze zámku.
Suvenýr, suvenýr. No, já mám taky novinku, nechala jsem se znovu. To bylo teda pěkně krátký video, že jo? Nic, přidáme si video ještě zlomu Velká a Malá Amerika, kam jsem už ale jel jenom s Nikčou.